Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u mého dalšího let's play a dneska to bude takový hodně zajímavý, bych to tak viděl, bych to tak nazval tak, protože to, co uvidíte za mnou, to asi takových lidí asi nemá. Já jsem si tady udělal totiž takovej menší branch mining, když jsem se nudil. Tady jsem si natěžil nějaký diamanty, těch teda není za stolik, ale myslím si, že když jsem si tady vzal ten Fortune 3 a Efficiency 4, teda spíš ten Fortune je důležitý, že jo, Efficiency to už je takový doplněk, takže to samozřejmě toho bude mnohem víc, ale jak jistě vidíte, tak tady mám strašně moc, ne lapis lazuli, to moc ne, ale uhlí tady mám jednu řadu, pak redstone dvě řady a pak zase všude samý uhlí a já když se takhle podívám, tak se sami můžete takhle podívat, že mám opravdu velice hodně uhlí takhle. A když jenom takhle se podívám, tak je to i docela dlouhý. A jenom když takhle třeba kopnu, tak vidíte, že nekecám a že je to fakt prostě vyplněný všechno, jo. Tak jsem jenom takhle náhodně kopnul, jo, vidíte? Takže už 32 na jedno, jo. Což tady z těch bloků je docela dost. Jsem vykopal málo, jenom 2, 4, 6, 8, 10, 12. Takže mi to dávalo ze všech asi 3, jo, což je docela hodně, takže to je úplně na pohodičku. A já teďka asi vám tady hodím timelapse, tohle je takový spíš takový timelapseový video to bude, protože já vám to jenom takhle zrychlím, uvidíte, jak to budu kopat, pak se tady pozastavíme u těch diamantů asi a uvidíme, jak to teda všechno bude, co pak ještě stihneme udělat a nestihneme udělat. Každopádně já si semka asi dám, bo já nevím, pokud mi to nebude vycházet, tak já tady mám sebou dvě. Mám tady 16 truhel, takže vlastně 8 dvojtruhel a to by mělo určitě stačit na všechny ty věci. Tady věcí tady určitě nebude. Všechno to budu kopat tady tím kompáčem Fortune 3, takže se teďka můžete podívat. Já teďka nevím, jak to bylo, když to bylo F3H nějak a když jsem se pak podíval, tak tady máte durability 1272 z 1561 a pak se na schvál podíváme, kolik tam bude na konci. Takže jo, takže já teďka ještě tady tohle toho si nevšímejte, tam jsou jenom koleje, to si vysvětlíme až v dalším videu, na co to všechno je a kam ty koleje vedou, vidíte, že vedou docela, no nevidíte teďka, vidíte, že no prostě vedou hodně daleko, vedou 1000 kostek, pryč tady otať. No nevidíte, takže já vám teďka pustím ten timelapse, užijte si ho a budete pak jenom, uvidíte, kolik toho vytěžím tady z tohohle toho, takže jo, takže zatím. Thank you.
Takže jo, a my jsme zpátky a teďka už teda jsem to vykopal všechno. Jak jistě vidíte, tak tyjo, dostali jsme z toho tyjo, takových věcí, že to je úplně neskutečný. To redstone, to je teda požehnaní hetu, vám asi vystačilo na hodně dlouho. S tím uhlím to už jsem nějaký odnes nahoru, jak jste si předtím všimli, takže toho taky dost. Já myslím, že všeho teďka máme dost, i těch diamantů, teda toho hnedka to teďka natěžím bez toho taky už bez timelapsů. My jste viděli, kolik mi tady z toho tak nějak padlo diamantů. To máme takhle stejně hnedka vykopaný, takže je to celkem jedno. Tak to jsem zvědavý, já bych chtěl tyjo, tak jeden stack, ten by to asi měl být, jo. Podle mě teda. Jeden stack by to mohl být, takže si myslím, že tu si už vystačíme na hodně dlouho. A samozřejmě pak zase uděláme nějaký bridge mining a bude to zase v cajku, jo, takže úplně na pohodu. Také s tím bridge miningem teda jsem si hodně přilepšil. Jo, tady s tou lopatou, teda s tou ještě neumím, protože ta seká tak rychle, že vždycky, když s ní sekám, tak vykopu mnohem víc toho, tyjo, a 64 a 29, dobře. Dobře, tak to je úplně úžasný, dokonalý. Jinak mimochodem, ty všechny kostky, co jsem tady měl, tak ty jsem natěžil v dole s tím silk touchem samozřejmě. Vy jste mi tady neobvinovali, že to točím něčím úplně to teda točím, že jsem si to tady nějak nagiboval nebo něco, to samozřejmě vůbec, ale teďka teda já to neodnesu všechno, takže já si jenom takhle vezmu něco málo, co unesu a vydám se ještě do dolů, abych vám ukázal, že jsem si opravdu nic nagiboval, že tam mám všude chodby udělaný, z toho bridge miningu ještě mám jich tam nevím, asi 8 třeba dejme tomu a já vám to teďka ukážu, já teďka přesně nevím, to bych vám lhal, kolik jich tam mám. Tak, ale ty diamanty teda ty mi potěšily nejvíc, samozřejmě ten redstone na všechno to jo, ty k toho teďka máme úplně na pohodu, že jo. Teďka už máme na hodně dlouho vystaráno tím letím. Tak já si semka jenom hodím nějaký ty věcičky, teda diamanty, ty jo, fakt pěkný, moc pěkný. Redstone, ty jo, podívejte se, kolik toho máme, no ty jo. A to jsme ho na začátku měli málo a teďka mi zase rušilo, protože tam dole stavím ten výtah a nedostavil jsem ho, protože mi došel redstone. Ale jak teďka vidím, tak v příštím díle si to možná už můžeme i dostavit ten další výtah. Což je úplně v pohodě. Já teďka nemám s sebou nic zajímavého, takže já se tam vydám. Tady jsem si hodil glowstony, ale ještě si sem hodím jedny, aby tam nebyla taková tma, tady pak to samý. A tady si ho taky musíme nějak dodizajnovat, já jsem to tady udělal takhle na rychlovku, tohle jste asi možná viděli. Tady jsem si udělal koleje až úplně dozadu, no to vám hnedka ukážu, tam vás hnedka provedu. A tyhle ty kostky. Vidíte, že jsem na tady X96, ale já jsem, jo, já tady chodím potom po Z-ku, jasný. Takže vy vidíte, že jsem na Z-ku 107 a ta chodba je přesně do 500, takže vždycky 493 kostek jsem kopal a mám tady jednu chodbu vlastně na kole, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11, tady to mám jenom předkopaný. Takže 11, 11 chodeb, 490 kostek daleko. A já vám teďka ukážu, že vám opravdu nekecám, tady mám jenom takový odložný prostor na ty věci, co sebou nepotřebuji, na to fightění a tak. Jsem si nechal tady. A teďka teda vidíte, že se mi mění to Z-ko, jo, už tam, no už tam budem, aha, to zase ne. Tady jsem vždycky dával jednu zrychlovací kolej po 13 normálních kolejích, což by mělo podle mě bohatě stačit. Není to nějak extra rychlý, nebo možná je to na maximum, já nevím, jak to je rychlý. Se to jak nepočítal, prostě jsem to nějak tak naházel, tak jsem si myslel, že to bude vycházet. A my tam za chvilku budeme, už jsme na 330.
Samozřejmě není to žádný rychlík, ale vždycky jsem si takhle jenom, když jsem dokopal dozadu, tak jsem si zase dojel zpátky a naopak. Já jsem si tady udělal pak prostě ty koleje, jsem si myslel, že to bude mnohem lepší, než bych tam chodil pořád pěšky. Tak já už tady vím konečnou, vidíte, že Z-ku už se mi blíží k 500. Přemlouvám, jaká škytavka. Fail. Big fail. To se mi ještě nestalo. Ale já jsem vystoupil nějak hodně špatně, protože jsem se objevil tady vzadu. A tam se vůbec nemám objevovat. A to mám vystupovat tady. No to nevadí, vždycky mi to vystoupilo tady, no to je šumák, to je šumák. Ale tady vám teďka ukážu, že mám zase jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takhle. Tak, sedm, osm, devět, deset a jedenáct. A tady jsou ty, tady nemám ani dokopáno tam ten kousek. Takže víte, že fakt jsem, opravdu jsem poctivě kopal. Nemám to jak našvindlovaný, vůbec ne. Všechno, co jsem vykopal takhle, to uhlí, redstone, lapis lazulit a diamanty jsem natěžil tím silktačem. Ještě vám ho můžu ukázat, že ho mám fakt opotřebovaný, abyste mi věřili. Tam pak vylezu ty schody zdlouhavě, protože to byl teda docela záhu tohle to kopat, ale nechtěl jsem nic dělat za záznamem jakoby bez vás. Takže jsem to vykopal, jakoby jenom jsem dělal bridge mining, což nebudu točit, že jo, to podle mě to je úplně zbytečný, točit bridge mining, to bychom nedělali nic jiného pomalu, než točili jenom to, protože to je hodně zapotřebí a myslím, že teďka ale si s tím docela na delší dobu vystačíme, takže teďka budu mít dlouho asi pokoj bez toho, od toho bridge miningu, protože už máme všeho dost, že jo, diamanty, redstone, uhlí, máme to, kolik si můžeme přát, takže úplně v pohodě. Teď já už můžu dodělat ten výtah, jak jsem již říkal, takže jsem úplně spokojený. Já tady jenom možná, jo, jak vidíte, tak tady ta lopata, jaký mám Efficiency 4, Fortune 3 a Unbreaking 3, tak ona mi místo štěrku kope tady ten flint. A už mám teda taky požehnaně, protože to, co mi ta lopata kope, to je teda fakt záhul. Tam mi toho vykope až, ale já to tady pauznu a až budem nahoře, tak se hnedka ozvu. Tak a já jsem tady, teďka jsem vyjel výtahem a tady vám ukážu tady. Jo, tenhle ten silk touch, ten je úplně na doničení. A tenhle ten silk touch, ten jsem opravoval asi dvakrát, myslím, jestli se nepletu. Ale ne úplně naplno, jen tak nějak do tři čtvrtě asi jsem mu vždycky opravil, aby jenom by se neozbyl náhodou. Asi tady potajk, no, takhle tu čárku jsem si dával. Necelkem pohoda, tady ten tu Fortune 2 nevím, no k čemu to budu používat, tady tohle asi můžu vyhodit, když se to koukám, protože tady přece jenom to vylepšení mám protection všude a nevím k čemu by mi byly tady ty, ale to pak vyhodím někde až, vidíte, že tady mám ještě nějaký železo, ale to je teďka méně potřebný, protože koleje bych měl mít ještě tady. Tak já mám ještě nějaký koleje, co mi zbyly, ale pak uvidíte, že jsem potřeboval asi tyjo, 500 kolejí jsem potřeboval, nebo 493, nebo já nevím, kolik to je přesně, asi jo. Jsem potřeboval v dole, tam jsem jich potřeboval dost těch kolejí. A teďka strašně hodně kolejí jsem potřeboval tady na takovém projektu, který si představíme v dalším Let's Play. A nebude to nic jiného než převoz vesničanů, protože si tady uděláme takovou umělou vesničku, ještě teda nemám naplánováno, jestli to bude mezi stromama v těch korunách, jako bydlím já tak nějak, nebo jestli to bude normální vesnička třeba tam na tom místečku, to samozřejmě všechno ještě nějak domyslím a v dalším Let's Play se na to vrhneme. A pak taky tady musíme udělat nějaký skladiště, tady udělat nějaký výpalovnu a tak dále, takže pokud se vám toto video líbilo s tím dlouhatánským timelapsem, tak mi zanechte like, pokud se vám má videa líbí, nebo pokud vám tohle video přišlo nudné, tak si pusťte jiné, tam bude určitě nějaký lepší. A pokud se vám to bude líbit, tak se přihlašte k odběru mých videí, abyste měli lepší přehled o mých nových videí a samozřejmě za komenty budu jenom vděčný. Takže jo, tak těším se u dalšího Let's Play a ahoj.